شرز چند V roce pod je DSM ša, já vás srdečně zdravím a vítám vás. Já jsem si tady sáhnul pro balíček andělů hvězdného Avalonu a rovnou si tady budu ty karty míchat a vytáhneme si jednu na ten měsíc, která je pro nás jakoby všechny společná, no, jaká energie. Podívejme, aby byla žehnající. Aridliel. Aridliel. Vykoupení, postup. Je třeba opustit veškeré iluze a staré vzory. Může to být poměrně jako bolestivý proces. Pro někoho z vás. Nemyslím pro všechny. Já sám za sebe cítím, že opustit veškeré iluze. A tady se skutečně hovoří o veškerých iluzích. A opustit veškeré staré vzory. Je velmi jako silný, jako otřásající prožitek. Uvnitř mě to vře. Mám pocit, že zešílim. Mám pocit, že slyším pískat vesmír. A mám pocit, že se mi všichni smějou. Mám pocit, že na druhou stranu nikomu na mě nezáleží. Mám pocit, že jsou všichni proti mně. Jakoby až paranoidní pocity můžou vzniknout. Přitom, když opouštím veškeré iluze a staré vzory. Veškeré iluze, to není jenom to, že něco vidím jako přes růžový brýle, v případě přes modrý, nebo zelený a žlutý. A je to i energie, kterou vytváří naše okolí. Místo, kde žijeme, má určitou svou auru, která se do nás přenáší a otiskuje. Tak se stáváme většími morousy. Aniž bychom nutně museli být, kdybychom žili třeba o ulici dál, nebo o okres dál, nebo o kraj dál.
iluze a opuštění těchto iluzí není vždy a nutně zákonitě mou věcí a mou odpovědností. Může tu být něco jako karma regionu, která to působí, která je potřeba splatit. A dokud se tak nestane, dokud si kraj nevyžere svou část, svůj díl odpovědnosti, tak bude vyzařovat tuto neurčitou energii, která se bude přinášet do těch lidí, kteří si budou myslet, že je něco s nima špatně. Že dělají něco špatně. A přitom je to energie toho kraje. Teď mě nechápejte špatně, toto vůbec nesouvisí s politikou. Toto souvisí jakoby s karmou toho kraje, s energií všeho, co v tom kraji je obsaženo. Je třeba opustit veškeré iluze a staré vzory. Staré vzory mé vlastní, které jsou nefunkční, přežité a neodpovídají současné době. Přijmi, co je, jak říká Aridliel, přijmi, co je, je přijetí té skutečnosti, která působí. Bez toho, aniž bych ji přikrašloval. A ano, můj pocit zní. Protože tak, jak se dívám na svou realitu, tím ji pozměňuji, tím ji činím velmi subjektivní. Takže na stejném sídlišti, kde bydlí ráč a kde bydlí někdo jiný, může vzniknout velmi protichůdná vize toho, jaké to místo je. Poté konej a opusť situaci. Teprve až když přijmeš místo, až když přijmeš svůj pocit z toho místa, každý z nás má cestu do svého nitra jinou, stejně jako každý z nás má jinou cestu osudu, tak poté konej a opust situaci. Možná neurčitost, která svazovala tvoje ruce, byla způsobena tím, že jsi dlouho nevěděl, co chceš. Dlouho se v tobě rodilo to skutečné přání. A skutečné přání to není lusk-lusk prsty do vzduchu. Skutečné přání se rodí. Je to druh uvědomění, co potřebuji, co duše potřebuje, co já potřebuji. A pak následují ten pohyb. Jak bys o sebe mohl pečovat? Je jednoduché pečovat o sebe, když se daří. To je konstatování, aby jsi rozpomenula na to, jak jednoduché to bylo pečovat o sebe, když se ti dařilo, ale stejný recept pomůže i teď, když ti tak dobře není. Když s tebou tvé pocity cvičí jako opice, když si připadáš jako nějaký jojo, když si připadáš jak automat na minci, když si připadáš jako ošuntělá handra, když si připadáš jak použitej kapesník, když si připadáš a doplň si jakýkoliv pocit negativní, který máš a který se v tobě mele. Ráno vstaneš a jsi unavená, ospalá. Ráno staneš, že máš kocovinu, aniž bys cokoliv pila, aniž bys cokoliv slavila. Ráno vstaneš a chce se ti jenom brečet. Jakýkoliv pocit negativní máš, zabere stejný recept jako dřív. Jít ven na čerstvý vzduch nebo stáhnout se do ústraní. Podle toho, jaký recept si dřív používala.
Vohashamanar. Já jsem drak. Já jsem zemská síla. Voaehrk. Já jsem prvotní člověk. Zbavený moderního hávu. Ochotný hledat nová slova, nová pojmenování. Voahva, jsem anděl. Uvědomění si těchto tří kvalit v sobě mi pomůže projít období nejistoty, kdy se třese země pod mými nohami. Kdy není nic jistého. Kdy všechno se zdá jako přechodná šance, přechodné energie. Kdy není možné spolehnout se na to, co kdo řekne. Kdy není možné spolehnout se na informaci, co se kde objeví. Kdy není možné vymanit se z pocitu, že jsem zabetonovaný do jednoho místa, do jednoho času, do jedné skutečnosti. Vykoupení jako odměna statečná. To je Arif. To je jeho energie. Teprve až když projevíš osobní statečnost, která netkví v prokazování této statečnosti svému okolí, ale sobě samému. Teprve když postavím sám sebe na první místo, teprve když dám na svoje pocity, svoje impulzy, když jdu podle svého vnitřního nasměřování, když se vykašlu na všechno, co hlásají druzí. Může se mi podařit vymanit se z vlivu, který mě zabetonoval pouhým uvědoměním, že je v jiné dimenzi. Že jsem multidimenzionální bytostí, která není vázaná do reality strachu. Uzmuli si kousek svobody zpátky pro sebe. Je to to pravé vykoupení. Můžu čekat na to, až něco, až někdo, až cokoliv zasáhne. Aridliel zasáhne. Můžu pomoci své situace prohlášením vo Aridliel. Já jsem Aridliel. Tím se spojím s jeho energií, napojím se na svou multidimenzionalitu, ale nečekám, že přijde první na pomoc. Ahvairvakrhio, andělé zasvěcují. Andělé mě mohou pomoci. Andělé mě mohou zasvětit. Andělé mi mohou ukázat cestu. Ale ne dřív, než já sám neudělám krok, dva, tři a možná půl kilometru k tomu, abych se vymanil ze své situace. Poctivost nastolená v duchovním světě mi může pomoci vymanit se z nepříjemných okolností. Ne nikdo jiný, já. A přitom slyším, ne já, někdo jiný. Někdo jiný to udělá. Někdo jiný. A cítím to i jako alibi. Někdo jiný zemře, ne já.
jako alibi, které si tvořím kolem svého fyzického zdraví. A nemluvíme tady o vakcinaci. Mluvíme tady o přístupu ke svému tělu. Ke svému zdraví. Proto voha šamanarv, voha hva, voha echa. Protože tím přebírám odpovědnost za svou pozemskou realitu, za svůj duchovní, spirituální rozměr, za svou skutečnost a za svou duchovnost, za andělskou podstatu, svou vlastní. Já ve svých nepříznivých okolnostech mohu vyzařovat andělskou energii, pokud se rozhodnu vědomě se s ní spojovat. A na základě rezonance ke mně potom tato energie přichází Ahvairvakr Hio, andělé mě zasvěcují. Aridliel. To je téma pro příjem. Pojďme se podívat spolu do výkladu. A já v tuto chvíli ještě nevím, co přesně budu vykládat. Jak Aridliel konkrétně s vaším znamením bude pracovat? Co všechno se vám tedy otevře? A nechme působit energii. Takže za malou chvíli ve výkladu pro vaše znamení. Ještě čekám, co mi přijde. Všechny věci, které jsem tady použil v jazyce Endralni, to je z knihy Endraln, která ještě v tuto chvíli není na trhu. Bude. Možná, že ten, kdo se bude dívat na siderický kompas koncem října, tak už možná nalezne pod videem odkaz. Chodilo mi, když jsem se ladil na výklady pro jednotlivá znamení, že bych mohl každému znamení dát jednu větu v endralonštině, která by pomohla v tom utváření toho spojení s těmi anděly, vědomému utváření. Nevím, jestli bude potřeba speciální věta pro každé znamení. Je možné, že mně přijde jednu použít vícekrát. V každém případě vemte to jako takový dar těch andělů pro vás, aby jste byli schopni ve své situaci bez duchovních zkušeností promluvit do andělské říše Hvězdného Avalonu a přivolat si díky té větě pomoc v tom postupu ze situace, ve které se cítíte jako v pasti zabetonovaní. Je možné, že během výkladu použiju také svíčky, tak jako minule, které pomažu magickými oleji. Nechci to ale slibovat, počkám si na ten pocit, jakmile začnu točit videa. Jsem rád, že jsme se tady opět setkali. Nezapomeňte, že můžete navštívit mé webové stránky. Na nich naleznete spoustu věcí k prozkoumání. A jinak všechny důležité odkazy naleznete na přistávací stránce mého YouTube kanálu, takhle nahoře vpravo. Takže můžete v klidu klikat a zkoumat.
to už je asi všechno, takže se jdu ponořit do vašich výkladů. Kunio svory ahvaj ryši daesam ša aridliel henmen kat štuny vosakat maj aridliel ša ladabarat. Zasvěcuji svůj život andělům hvězdného Avalonu. Aridlieli, miluji tě a svolávám tvé síly. Sloužím ctím a miluji. Takový volný překlad z Endraloni, z endralonštiny, který vám může pomoci spojit se silami. Konkrétně tedy Aridliela. No a já, než začnu vykládat pro jednotlivá znamení, tak jsem potřeboval udělat takové úvodní naladění. A možná by bylo fajn, kdybyste teď ještě spolu se mnou ty věty pronesli, když už víte, co znamenají, s tím, že pokud to cítíte, jako že je to vaše pravda vnitřní, a s tím, že zasvěcuji svůj život andělům hvězdného Avalonu, je jako kdyby vstřícný krok k těm andělům. Jo, není to jako, že se zavazuji. Jo, je to zasvěcuji svůj život andělům hvězdného Avalonu, činím svůj život posvátným, sám pro sebe, pro druhé i pro anděly. Vakkat kunio svory ahvaj ryši daesam ša. Ještě jednou. Vakkat kunio svory ahvaj ryši daesam ša. Aridliel henmenkat štuni. Aridliel henmenkat štuni. Vůsakát májch aridliel šá. Vůsakát májch aridliel šá. Ladavarat. Tak a teď můžete v duchu jenom se mnou. Vakkat kunio svory ahvaj ryši daesam ša. Aridliel henmenkat štuni. Vosakat maj aridliel ša. Ladavarat. Cítím, že jsme teď všichni spolu naladěni. A můžeme přejít k jednotlivým výkladům. Voachrk. Voachemanarv. Voahav. Rajbo. Endralon Chakmi. Nyuala Strahovín. Bo vakat kunio svory ahvaj ryši daesam ša. Vosakat maj aridliel ša. Aridliel lofinkat štuni. Aridliel henmenkat štuni. Ladavarat.
Andy od Čtuně Kozorohu, já tě srdečně zdravím, vítám tě tady. Uvidíme, co se nám v kartách objeví, ale ten základ je podívat se na to, kde jsi vlastně zabetonovaný. Jo? Jakým uvědoměním se můžeš vyvázat z toho pocitu, že nic nemůžeš. Tak. V tom samotném základu mi přijde, že už je tam jako pocit, spíš než že jsem někde zabetonovaný, pocit, že v té pasti, ve které jsem byl ještě navíc jako okradený. A navíc je tu zcela jasně vidět, že si neuvědomuju, jaký protivník stojí naproti mě a velmi podceňuju své vlastní nástroje. Protože má kozoroží síla tkví v jiných hodnotách než v těch, o kterých mě ten dotyčný člověk obral. Je tu pocit takové jako nespravedlnosti, přičemž ta síla, s kterou bojuji, má ale v něčem pravdu. Nemůže být se mnou jako s kozorohem za dobře. Musí si stát na své vnitřní pravdě, ať je sebe víc bolavá nebo ne. Může se tu jednat třeba i o nějaký bolestivý rozchod, který vnímám jako velkou zradu. A přesto si můžu myslet, že jsem skvělý milovník, skvělá milovnice. Že si zasloužím skvělého milovníka, skvělou milovnici. Ale je to jako moje toužebné přání, které by mi dodalo sebevědomí, ale ta protichůdná síla nechce hrát tuhle hru, aby byla tou silou, která dozdobuje. Takže ona se vlastně jako brání. A pravdou je, že v něčem vás tato energie šikanuje. A zbytečně, zcela zbytečně. Je to jako kdyby z minulosti
zasahovala do věcí tady a teď. Do vztahu tady a teď. Jako kdyby oživovala staré rány. A vy si říkáte, pro Boha, proč? Už jsem se odpoutal od toho člověka, od té situace. Už jsem se odpoutal, už mi na tom nezáleží. A teď tady stojí tahle energie jako živoucí výčitka. A může to být, že a máme přeci spolu děti. A máme spolu nějaké projekty rozjednané. Máme něco společného, na čem jsme, je to jakoby až vydírající jako energie. No vždyť jo, vždyť já jsem jako v pohodě, vždyť jsme mohli být rodina. Teď jako kdyby tu byl vznesen nějaký požadavek a vy si říkáte jako proč? Proč teď bych já se měl účastnit? Je tady opora jakoby ve velké intuici. A zajímavé je, že tu intuici máte silnou oba. Stojí tady vlastně energie dvou partnerů. Velekněžky a velekněze, jsou to souladné energie. Tak proč v tom základu to je jako kdyby proti sobě stály nepřátelé? Ještě mi chodí říct, toho, co to může být boj, také třeba dvou čarodějek, dvou čarodějů, dvou soupeřů, kteří ovládají stejné umění, ale jak jsem říkal, vy tu podceňujete svoje nástroje, svoje hodnoty. A to ten dotyčný, nebo ta situace, vlastně má jako ukázat. A zatímco tahle energie se raduje, že je v cíli, tak vy v cíli nejste. Možná proto vás to tak štve. Tak ona je v cíli, dosáhla toho, co chce a teď se sem vrací jako živoucí výčitka, že bych se já snad měl nějak účastnit nebo starat. To je ta situace, ze které potřebujete vyklouznout. To je vztah, nějaký definovaný, který tu je a bude, pokud s tím vy sami něco neuděláte. Pokud aplikujete to, co jsem říkal na začátku, tedy pokud se budete spojovat s těmi anděly a budete se přelaďovat a nebudete chyceni v pasti toho strachu, tak tady dojde k nějaké nápravě. A ta náprava spočívá v tom, že dostanete informace v prvé řadě, které vám chybí k pochopení něčeho, co se tu děje. Pak se vyvážete z nevyhovující situace. Najednou z té nevyhovující situace vy získáte něco, co má pro vás hodnotu, na co tato situace vůbec jako nereagovala a co je pro vás mnohem větším ziskem, než to, o co jste byli v základu jako okradeni. Takže Ajajikchi, výborně. Ať se vám to podaří. No a já se budu těšit příští měsíc. Přeju vám všechno dobré. A nezapomeňte svolávat síly hvězdného Avalonu, Vosakát Májch, Avalonča, nebo síly přímo Aridliela, Vosakát Májch, Aridlielša. A já se s vámi loučím v roucno potýr Daesamša. Andy od Čtuni, vodnáři, já tě srdečně zdravím a vítám tě u tvého čtení. Já si tady pozbírám karty z předchozího výkladu. A ty se mnou zatím můžeš naladit na to, co žiješ, jakou situaci žiješ. Konec konců výklad nám ozřejmí trošičku něco víc o té situaci, ve které jsi zablokovaný a napoví ti nějaké řešení, jak z té situace
jako vystoupit. Nějá ruby. Možná. Kasa. Jistě, že? Tak. Vodnáři. Tak půjdem na to, co říkáte. No. No, které nechtějí sedět ty karty. Tak. Jak vy to máte, vodnáři? Přijde mi podle těch karet, že jakoby chcete zůstat v něčem, v nějakém vztahu. Protože na to máte právo. A i když víte, že by vám prospělo jakoby jít sami, jít svou cestou, trochu jít i do takového životního dobrodružství, ale zabraňuje vám tady jakoby vlastní jako sobectví. Jo, že nechcete prostě se vzdát jakoby svých výdobytků. A můžou to být vztahové výdobytky, anebo to mohou být výdobytky jako pracovní. Přičemž ale, když se podívám na tu situaci, jo, ve které jste zapikaný, tak vy jste se v ní jako zapikali oproti třeba kozorohům jako úplně sami. Vy nechcete akceptovat, že už něco jako skončilo a že to nemá nějaký pokračování. Nechcete akceptovat ten úplný konec a vlastně pořád tady držíte tu situaci v šachu nějakou smlouvou. A může to být manželská smlouva nebo vůbec statusem manželství, statusem zaměstnání, mám smlouvu na dobu určitou a nebo nevím, vymyslete si sami, jo? I když vlastně jste jenom sami proti sobě, ulevilo by se v té situaci všem, nejenom jakoby vám, nejenom té druhé straně, všem. Dokonce je to jako, že chcete zabránit tomu, aby někdo něco šlo svojí vlastní cestou, aby se odstěhovalo cosi, aby našlo svoje místo cosi. Jo, vy to tam prostě chcete mít pojištěný, takže budete pořád dál dělat, že jste jakoby spokojený, šťastný, že jste na správném místě, s tím správným člověkem, s tou správnou energií. A je to jenom kvůli tomu, že máte nějaký legální jako nástroj, důkaz, pravdu univerzální. A vy si ale o to, jako vy si tím říkáte o dost tvrdou zkoušku, jako takové jako šikany, že vlastně ta energie, se kterou vy bojujete, se pak začne bránit. Je to jako, když byste někomu přišlápli ocásek a teď čekali, nebo ocásek, jako byste to přišlápli jako škorpiona a on najednou pích vás píchne jako tím svým ostnem. Že vlastně se ta energie bude bránit, proč by někdo chtěl být v šachu. Jo, tím, že někoho držíte v šachu, tak on se začne bránit. Jak? Začne vás šikanovat. Jak? Začne vás obírat o energii. Jak? Bude to hodně jakoby nezralý. Protože
začne oplácet stejnou mincí tam, kde vy jako jste v té energii sobectví, tak tam on nastolí nezralou jako energii a začne to být nepříjemný pro oba, pro obě strany. Ale nesmíte zapomenout, že to je jakoby zabetonování z vaší strany. Jo? Vy to můžete uvolnit, tu situaci. Je tady vidět, jako kdyby ten druhý hledal způsob, jak s vámi jako být. I když třeba odděleně. Je tady určitá radost. Vidí tady optimistický jakoby vyhlídky. Takže mně přijde až skoro škoda, vodnáři, že vy to máte tadyhle přišpendlený. Protože by se situace krásně mohla rozvolnit. Krásně by se našlo řešení společné, ve kterém by se cítili dobře. Jo, možná i tady něco hraje nějakou roli dítě. Možná, že u někoho, neříkám u všech samozřejmě, ale je to jakési dítě svěřené do péče. Jakože možná, že kdyby se rozpad vztah, teď kdo bude mít větší odpovědnost za to dítě, jako kdyby, jo, ale leží tady na té straně, ne na vaší. A vy tady máte víc té samoty, na kterou konec konců i jako slyšíte. Váš plán je ale všechno mít strašně dobře jako promyšlený. Nenechat nic náhodě, jo, jakože prokalkulovanost. Dobrá. A chce se mi říct, takové je vaše nastavení a zdá se, že v tom jste spokojení. Pokud by ale někdo z vás hledal způsob, jak se z toho vyvázat, můžete přivolat prostě úplně jako šmoly, úplně v pohodě energii andělu hvězdného Avalonu. A ono by vám to přineslo určité zisky. V prvé řadě, tak jak tady je ta touha po dobrodružství, tak to dobrodružství by bylo naplněno, ale už by to nebylo, že nutně do toho dobrodružství zatahujete druhé. Zajímavé je, že tady hrají roli předci. Něco by se vyčistilo jakoby z linie vašich předků a pak by se vám začalo dařit ve vztahu. Ne v tomhle, ale v jiném. Ale vy potřebujete nejdřív udělat ten rozchod s tou situací kompletně. I za cenu toho, že schudnete, i za cenu toho, že vaše podmínky nebudou optimální, jakmile přestanete kalkulovat, možná necháte nějaký majetek na téhle straně, možná, že necháte výhody na téhle straně, osvobodíte se, osvobodíte nejenom sebe, ale i své předky a v dalším vztahu najdete požehnání a klid, který jste jakoby hledali a tady jste ho nenacházeli. Stejně to platí i v případě jakoby podnikání, projektů, dvou jakoby složek, které se rozpadají, kde dítě nahradí projekt společný, který jsme začínali a teď už jdeme každý dál svou cestou a já ho nechci pustit. Ten projekt je třeba taky můj, ale můžu ho pustit a můžu naplnit štěstí v obchodě s někým jiným někde jinde, ale budu to mít vyčištěný. Takže je to na vás. No a já se budu těšit příště. Doufám. A nezapomeňte přivolávat síly hvězdného Avalonu, Vozakát Majch Avalonča, nebo přímo Aridliela, pokud chcete rozvolnit tu situaci. Vozakát Majch Aridlielša. No a já se budu těšit příště. Rosnopotýr Tajasemša.
Andy, čtuní rybo, já tě srdečně zdravím, vítám tě u tvého výkladu, nicméně tyhle ty karty jsou tu ještě po kom, po vodnářích, takže je složím. A my se spolu podíváme na to, kde ty to máš zablokovaný, jo? No. Úplně mě začalo tepat, jako kdyby mi někdo vrtal otvor do lebky ze zhora. No jo. No jo. Hele, podívej rybo, tady je jako kdyby informace o tom, že na silu držíš nějaký vztah, jako úplně na silu, i když tady je energie jako rozchodu, i když už tady bylo všechno uzavřený, tak ty v tom vztahu stále jakoby se trváváš, je tam velký narcisismus z tvojí strany a nechceš si připustit všechny ty problémy, které se tam dějou. A pořád se snažíš tvořit nějakou vizi jako dál do budoucna, ale je to všechno velký jako podvod a začíná to mít energii domácího násilí až, jo. Je vidět, že toho druhýho jako kdyby chtěl jakoby terorizovat, jo, jako kde jsi byla, nebo kde jsi byl, co jsi tam dělal, s kým jsi byl, to je úplně tahle energie, která je přihuštěná, přičemž ty vnitřně víš, že už spolu dávno být nemáte. Ten druhý si to už jenom zařídil. Jo, ta druhá strana už tady má prostě jenom jako... No tak jako, jestli spolu máme být, no tak tadyhle prostě si někoho najdu. A je to čistě jenom jako sexuální, není v tom láska. Jo, je tady jenom snaha se prostě nějak odseknout od téhle manipulativní energie, ve které seš jako zacyklená rybo. A tadyhle je jakoby hledání, jak z toho vyklouznout. Jak z toho vyklouznout, to jsou tady ztráty. Jako jakýkoliv způsob, kterým tato strana se bude snažit chtít vyklouznout, vždycky o něco přijde. Přijde mi, že tady jsou i nějaké jakoby finanční jakoby propojenosti, jo, že v každém případě to může být i finanční závislost, společné půjčky nebo společné věci nebo majetky a to tu hraje prostě jako velkou roli a to je zřejmě to, co vás tam jako zabetonovalo, jo? Že tam jel pění na tom majetku, ani mi nepřijde, že to má nějakou souvislost, jak to říct, že by to mělo souvislost, ani mi to nechodí říct. Ta druhá strana té mince. Vlastně bychom to mohli připodobnit ahva minci. Jo, možná, že by vám asi víc, než volat si
andělskou pomoc pomohlo přizvat si na pomoc Ahva minci. Můžete mrknout ke mně na web, jděte do menu, v menu najdete Ahva a tam si o té minci přečtěte. Ona fyzicky neexistuje. Zatím. Ale ten princip. Vy potřebujete kouzlo té mince, aby se vám otevřelo 1000 dveří. Možná to můžete zkombinovat. Tu cestu k těm andělům, žádáním si o jejich pomoc, plus k tomu tu Ahva mince. No, co jsem neudělal, nerozložil jsem tady tři možné jakoby kroky, výsledky. Nevím, jaký to mělo důvod. Rozchod. To je výsledek. Pokud začnete pracovat s těmi andělskými energiemi, tak dáte do pohybu ten vztah, který tu řešíte. Je tady radost, která se vrací do života. A není to, že byste se snad už neviděli, přijde mi, že to je taková pospolitost, a je tady detoxikace, která bude trvat 3 až 4 roky, mi chodí, od toho, co se tu dělo. Takže tam může být i taková tendence jakoby zmizet jeden před druhým, i když bychom mohli vytvářet jakousi pospolitost. No takže tady zřejmě nadchází čas pro odpoutání se z nevyhovujícího vztahu, který už držím jenom já, svými jakoby iluzemi, které si dělám, a o iluzích jsme hovořili. V těch iluzích vás někdo může podporovat tím, že tu situaci nechce řešit, nebo se v ní nějak zařídil. Takže možná ta andělská energie pomůže sebrat tu mlhu, tu vlčí mlhu, Njáruby, možná vám, i jemu, tobě, i jí, ani ne, ano, tak to nějak bude. Takhle to cítím. Tak jo. Vroucna potýr, dá se jamša. Andy od Štuny, z Kopče, vítám tě u tvého výkladu. Já si tady složím karty. Nemluvím na málku. No. Si tady chvilinku míchat karty. Časně a dnes. No to teda nevím. Tady se divím tomu. To je jako kdyby potřebuju peníze, já ti půjčím. Jako až mateřský přístup.
Přičemž tady by to chtělo ale nějaký jako pravidla. A tady to je jako kdyby zneužití toho, že druhá strana mi chce něco poskytnout. A možná mi to už i v minulosti poskytla. Ale já se tím koleduju o problémy. A proč? Protože mi nedostačují síly. Nemyslím síly nutně jako fyzické, ale psychické. Jo, pak ten vztah najednou začne stěžkne. Celou doby šmouly, šmouly, jako v pohodě, je to v pohodě a najednou uf, a je to těžký. A najednou mám pocit, že mě někdo šikanuje. A najednou mám pocit, že mě někdo nutí do něčeho, co já nechci. Jako musím kvůli tomu, že jsem si půjčil peníze, teď píct chleba. A musím taky splácet nějakou karmu ještě navíc k tomu. Je to jako o dost nevýhodné smlouvě tady. Přičemž v tom nebyl vůbec špatný záměr. Možná jste si tady dostali jako obou straně do nevýhodných jako pozic a teď jenom řešíte jak z toho ven. Mimochodem, tady je jako kdyby vyloženě mateřský princip, jako kdyby ta druhá strana, kterou řešíte, byla vaše matka. Jako kdybyste řešili svůj vztah s ní. Pro ní jste furt jenom malý, nezodpovědný. A přitom tady je jako, že chce změnu, velkou změnu. Vám nestačí ty síly na to. A zase, je to dítě. Je to jako by všechno schazuje tou energii, jste dítě. A vy tady máte strach, snad ze smrti, jako jo. Ta smrt tady je úplně jako křížem, takhle. Strach, že zemře. A tady ta strana řeší jakoby finance, dávání a přijímání. Přičemž vy taky, ale snažíte se v tom najít jakýsi řád. A teď jste tady v tom jako, připadáte si úplně nezralý, jako kdyby jste volili špatný slova, neuměli vyřešit jednoduchou situaci. A tady vyloženě je, že tady chce jako ta osoba nebo ta situace se chce nějak separovat. Jo? Je tlustá zeď mezi vámi dvěma. Přičemž vy chcete být pospolu. Dělá vám to i radost být spolu. Ale je tu něco na silu. Zapomněl jsem tady vytáhnout tři karty. No, zdá se, že to vyřeší jako práce, jo? Že peníze. Tři esa. Ty kráso. Ajajkčí. Jestli někomu pomůže přivolat anděly a začít s nima pracovat, tak, jak jsem vám řekl, no tak to budete vy. Ty bláho, já teda nevím. Úplně z toho mám tady husinu. Jako jak to vypadá těžce, jo. Tak vy, když zavoláte anděli a začnete s nima pracovat, půjdete jim na půl cesty, tak jenomže vám pošlou, nejenom, že vám pošlou práci, peníze, ale vyřeší všechny vaše starosti. Vytrhnou vám tři trny z paty, do slova a do písmene. To, co tady já jsem vůbec nechápal, jako co se tady řeší, tak tady vy máte úplný požehnání. Požehnání. No ty bláho, to bych vůbec neřekl. Vůbec. Vy, tak jak jste zasekaný tadyhle v tom vztahu nebo v té situaci zvláštní, půjčím, dám, jsme spolu, nejsme spolu. Vy, když zavoláte anděli a začnete s nimi pracovat,
No ty bláho, to budou změny. Chápete to? Já to sám nechápu, jak je to možný. Jakože je to něco na způsob, že vy když se rozhodnete, chci se mi říct, když, a teď se podívejte spolu se mnou, vy vidíte teď kartu císařovny vzhůru nohama. A vidíte její hlavu, jak stojí vzhůru nohama na jejím těle, ale tady v té fázi ona je jako spokojená. A když ji obrátíme, tak vidíte, jak zoškliví. A tady jako kdyby matka, císařovna, byla teď tam, kde je nespokojená, žlučovitá, a jenom změnou úhlu pohledu, tím, že přivolám anděly, se tu něco dramaticky jako změní. Možná, že tohle je vaše alibi na to, proč nepožádat anděly o to, co chci. O práci, o peníze, o vítězství, svoje vlastní vítězství, svoji jasnost životní. Kam jít, co dělat, proč to dělat. Úplně ještě mi chodí ta koruna. Jako vy byste si potřebovali nasadit tuhle korunu na hlavu a spojit se jako s energií já jsem královna nebo já jsem král svého života. A jsme tady u toho, královna holí, ta, která nejdřív dělá, že tyjo, proč po mně někdo chce dělat věci, které nechci, abych dělala. Ta si tady odpracovala karmu už dost, takže nějaký čmoudíky už nejsou potřeba, takže ta královna holí by si měla teď oprášit tu korunu. Možná si ji nechat nasadit od andělů. Požádejte si anděle, ať vám nasadí korunu na hlavu a směle jako do života. Jako vy tady máte teda velký změny. No, tak mi pak napište do komentářů, jak to cítíte, nebo jak se to změnilo, co se změnilo, když jste začali pracovat s anděly. Ha? No, já se budu těšit. Kasa, kasa, kasa. Proucno po ty DSM šá. Andio Čtunibíku, já tě srdečně zdravím a vítám tě tady u tvého výkladu. Já si tady rozložím karty po skopcích. Ty je měl výtečný, podívej na to. No, a podíváme se, co ty.
Tak se na to mrkneme. Co pak tu máš, Bíku? Dvě pážata proti sobě. Páže holí a páže mincí. Je to jako kdyby dítě stálo proti dítěti. Je to jako kdyby nezralé stálo proti nezralému. Ale chodíme, že vlastně jsi pracovitý. Hodně pracovitý. Hodně. A situace jako kdyby chtěla, aby si založil ruce do kapes a ty furt ty ruce vytahuješ z těch kapes. A situace chce, aby si jako věci ukončoval, i dramaticky ukončoval a ty pořád z nich chceš nějak jako vyklouznout, jako kdyby v pořádku. Jo, situace chce, aby si zhasnul a ty furt chceš jako hořet, jako zářit, jako vládnout. Oni tě tady chtějí jako nechat tápat. Ne, ty musíš všechno víst. Tady bych tě chtěl někde jako přivítat a ty jako kdyby si stahoval k sobě jenom nepříjemno. Tady s tebou chce někdo něco uzavřít. Nějaký vztah. Smlouvu možná a ty hledáš způsob už jak vyklouznout. Tadyhle je jako kdyby péče, starost, ochrana a ty vyhlížíš něco lepšího. Nebo něco jiného, nebo něco zaslouženého. A co kdyby ti mohlo přijít ještě něco jiného? No a pak pracuješ, chceš vydělat. Ale proč nemůžeš dělat věci, protože tě jako baví? Tak v čem je ta zapekanost? Zdá se, že je to v nějakém jako nastavení osobním, že to ani nesouvisí s tou druhou stranou, s druhou situací. Vlastně jako kdyby si čekal nějakou práci, pracovní nabídku na nějakou zprávu, která by tě posunula dál. Je to snaha se nějakým způsobem uzdravit, ale spíš jako z následků, jo, že by ti udělalo radost, kdyby si už nemusel řešit nějakou nedostatečnost svoji nebo druhých lidí. Dost se ti nelíbí, když tady někdo krade jako spojení nahoru druhým lidem. A to ti bere jako radost. Je tady ale u tebe cítit energie jako agrese. Jakože ti dělá radost být trošku agresivní, popíchnout někoho, ale nemáš rád, když ti to dělá někdo zpátky. Dodržování slibů je teď pro tebe hodně důležitý. Co řeknu, splním, a co nesplním a nemůžu splnit, tak nepřislibuju. A v srdci je tu energie toho, že přitahuju nějaká jako nepravděpodobná nepravděpodobné energie, jakože jestli se může stát něco nepravděpodobného, stane se to mně a přitáhnu to. Takže vlastně ne ke všemu má dojít v tvém případě, ne ke všemu. Nemáš, a když to tady vztahnu k té kartě, všechny navštívit. Ke všem setkáním nemá dojít.
nemají se vyřešit nějaký vztahy tak rychle. A má to nějaké své vyšší jako zákonitosti, kterým ty rozumět nemusíš. Prostě něco má skončit. A něco nemáš ani už napravovat. Jo? Něco nemáš napravovat. Nebo už na tom nemáš znovu stavět. Snažíš se pořád vyklouznout z jakéhosi zavázání se a z povinností, přičemž jsi pracovitý, ale nemáš rád očekávání. Když od tebe někdo čeká nějaký výkon, nějaký výsledek, nemáš to rád. Všechno se pak komplikuje, všechno se pak zhušťuje a tím ty ztrácíš napojení, tím ty přicházíš o radost. Ani ne o radost. A tvoje intuice jako zkoumá, jestli přece jenom něco z toho, o co ses pokusil, nepřinese nějaké zisky. Přičemž pořád tady je u tebe takový drive nebo tak na branku, co se týká kariéry, práce, o to ti jde. A hlavně, aby tě to bavilo, no. Protože když tě to nebude bavit, tak víš, že to je tvoje jako smrt. Možná tahle smrt, možná, že se po tobě teď chce, aby si dělal věci, které tě jako nebaví. Nevím. Je to zapeklitý. Necítím tady doslova to zabetonování. To zabetonování je možná z těch okolností. No. Jestli nějaké zabetonování, takže ti tady všichni jako... jakmile někdo vidí, že se raduješ, tak jde a hned ti jakoby bodne. Doslova. A je jedno, jestli to je v online světě, ve skutečném světě, v rodině, mezi přáteli. Jakmile projevíš radost, jde a... A takhle to do tebe vrazí. Úplně takhle. Aby si o tu radost co nejrychleji jakoby přišel, aby si znovu jako depkařil. Jo, že vlastně zájmem tvého okolí, a teď mě nechápej špatně, to není snad někdo konkrétně. Je to prostě nějaká energie toho regionu, kde žiješ, prostě takhle tam do tebe vrazit ty nože, aby ti to sebralo všechnu radost, energii a sílu. Aby si byl rád tam, kde seš, aby si byl rád za to málo, co máš. Jako úplně taková mi to teď přijde nepřející energie. A když zavoláš ty anděly, když začneš s nima komunikovat, tak začneš mít vize, začneš vidět víc do budoucna, začneš vidět podvody, které se kolem tebe dějou a nebudeš je přehlížet a taky budeš vědět, kam máš jít a co máš dělat. Já si myslím, že to je docela dobrý zisk. Protože jestli o něco jde, tak je to vyvázat se z těchto nepřejících jako energií, které ti chtějí vzít tu radost. Nevím, pořád mě to nutí tohle dělat. Jo, asi, aby to bylo dost silně jako ilustrovaný a aby sis uvědomil, že tohle není jako to, co máš žít. V tomhle místě rozhodně ne. A pokud chceš uvolnit ty energie, žádej anděli o pomoc. Takže Aridliel je vlastně jakoby vykoupením. Tak jakže ho zavoláme? Vosakát mách. Aridliel Shá. Ještě tady chvilinku s tebou pobydu, protože i pro mě je to dost osobní výklad. Chodí mi tady hodně uvědomění toho vo Hašmanar, jsem drak, jsem síla země, vo Ajachrk, jsem prvotní člověk bez strachu moderního života. Hledám formy, hledám způsob, jak se vyjádřit. Vo Ahava, jsem anděl. Spojuju se s tím. S tímhle, s tím vším by se bík měl spojovat, aby byl zakotvený ve své síle, aby nabral zralost té přírody, toho univerza. Takže podpořit vlastně první čakru a podpořit i trochu tu koruní, abychom tam vygumovali trošku ten kalkul. Jo, ale jinak dobrý. Držím palce, držím pěstí a držím je taky sobě.
Vrou snu pod jedné se, Jamša. Andy, odčtu ní, blíženče. Já tě srdečně zdravím a vítám tě u tvého výkladu, i když karty, které tu jsou rozložené, jsou tu po bících. Buď rád, že budeš mít jiný. Nebyli jednoduchý. Uvidíme, jak se to vyvine u tebe, jo? Tak. To je trošičku porovnám. To je zajímavý, ta kombinace nám už tady padla, akorát v jiných pozicích. Tady to bohužel není v pozicích zisku. U koho to bylo? U skopce tuž? U skopce. No, tak jako... Skoro vypadá jako, že nemíchám karty, ale... Co už. Není to náhoda, že? Dobrá. Musím říct, že v momentě, kdy jsem sednul nad váš výklad, tak jsem hodně cítil takový jako tah nahoru. Jakože jsem se ocitl ve hvězdném Avalonu a teď se mi vůbec nechtělo jako zpátky. Jo, že, a to jsem si tady v mezipauze hrál jako s mým Hiao, Špejskem a Málkou a prostě teď se vrátím a úplně cítím už jsem nahoře. Že mi přijde, že to není úplně náhoda, konec konců máte tady pětku mincí. V tarotu pana Rohlíčka je to jako duchovní spojení nahoru, jo, to předkové. Takže je možný, že už někoho jakoby máte ve hvězdném Avalonu jako ze svých předků, jo, že... A navíc tadyhle máme taky karty jako vlastně truchlení u vás, jo, smutku, zármutku, umírání, odcházení, jo, tadyhle je jako kdyby chycení se do pasti karmy, jo, že vlastně teď jako kdyby se tu... řeknu to, rozsekávali vlastně jakoby nítě, jako nějaký vztahu, možná tady odchází někomu maminka, babička, ženská osoba v rodu, a nebo možná jakoby si ta ženská osoba přichází pro někoho, jo, znáte to, jo, že někdo jako umírá a on neumírá náhodou, protože si pro něj vlastně jakoby přichází ty předci, jo, a pak by to znamenalo, že sem přichází třeba babička nebo teta, jo, která už tu není a odvádí si někoho. Možná, že vy to spojení cítíte. Jo, že to tak je.
Já, Ruby, kdo ví? No jo. Z jiného úhlu pohledu to zabetonování tady může být i jako z finančních důvodů, jo, protože tady řešíte nedostatek financí a v komunikační čakře potřebu požádat o peníze. Někdo mi peníze může nabídnout, někdo peníze má, ale aby vytáhl ruce z kapce a dal mi je, proto já musím pokorně požádat. Koho můžu požádat? Nějakou ženskou osobu. Možná, že tady je jako kdyby i... Nevím, proč teď ty tvary mi připomínají dům, jako že dědictví, hmotné statky. Možná, že si říkáte... Vyda ho. Skočil mi osten z ruky. Jakože možná žádám předčasně něco ještě. Že jestli jsem v něčem zapikaný, tak to může být v takovém kalkulu, který je až jako neetický. Jo, když bych prostě tady už nebyla, tak by se to dalo pořešit. Jo, až takový jakoby naštvání, že mi to někdo jako blokuje tím, že žije. Ale když se podíváme na tu situaci, jako jaký energie přináší, tak přináší energii tíhy, nemoci, vnitřního stínu, touhy po novém začátku a nutnosti udělat nějaký kroky. To znamená, ona, ta situace vás vlastně jakoby vyzývá k tomu přestat kalkulovat s penězi druhých lidí a možná přestat hledat jako řešení, jako od koho, jako způsobem od koho si půjčit. Spíš jako, že tady to vás vyzývá k tomu udělat skok do neznáma. Bez toho, aniž bych nutně věděl, protože já můžu mít jenom nějakou vizi. Nevím proč, blíženci, ale u vás dostávám strašnou jako žízeň. Úplně mě bolej ledviny. Jako kdyby i tady hrálo roli něco jako ve vztazích, jako partnerských. Jo, jako že úplně únava z nějakého partnerského vztahu. Ale fakt, jak úplně strašně, úplně cítím oslabený ty ledviny, úplně si tady musím na ně dát ruce. No, abych nebyl takovej jako hutututu. zlej. Tak mně přijde, že tady můžou andělé pomoct, když si je zavoláte, ten moment třeba, když někdo umírá nebo odchází. Nebo když je někdo těžce nemocný kolem vás. Jako požádat si anděly jako o to, aby třeba vzali bolest. Jo? Aby dali jakoby klid, světlo na cestu tomu, kdo odchází. Když zavoláte ty anděly, tak jak jsem říkal v úvodu, tak to, co vám to přinese, je, že se jako nadechnete, rozhlídnete se, jestli vidíte nějakou příležitost, jestli ve smyslu, jestli se něco z toho, co jste udělali, plní. Nevím, jestli to říkám srozumitelně, ale já jakmile o tom začnu hovořit, tak na mě padá tady únava a úplně ty ledviny mě vyčerpávají, jo. Chci říct, jestli to vůbec mám říct, že jestli máte získat něco z toho,
do čeho jste energii vložili a která vás takhle šíleně vyčerpala, tak po té jednoduché žádosti těch andělů byste to dostali. Pokud to nedostanete, pak to nemáte mít. A úplně tady cítím tu zelenou barvu v těch holích jako a potřebujete projít procesem jako vnitřního uzdravení. Jo, a to je to, kdy přestanu kalkulovat, kdy přestanu hledat řešení a vymýšlet, jako odkud by mi mohly přijít třeba peníze. Druhou věcí, kterou vy získáte, je hodně silné duchovní spojení tím, že začnete pracovat s těmi anděly. Komu se to hodí, tomu se to hodí. Mně přijde, že se to hodí jako nutně všem. Jakože to jako mít spojení nahoru, jakože aby mi fungovala krásně intuice, aby mi fungovalo spojení s vyšším já, a aby mi to frčelo, paráda. Takže si pročištěte kanály. A třetí věc, zřejmě vás to podpoří dělat jakoby něco, co vás baví. Jo, že vám to pomůže najít cestu k tomu. Protože je vidět, že vaše srdce hoří pro práci. Je vidět, že jako chcete vyřešit svoje problémy a starosti, jenom asi ty okolnosti nejsou úplně jednoduchý. A nedostačuje vám na to síla a nemáte podporu toho svého okolí. Možná, že to okolí vás už má prostě nějakým způsobem za podvodníky, jakože už se toho tolik naslibovali, už se toho tolik řekli a nikdy z toho nic nevzešlo. Možná, že už ten despotismus toho okolí je to, co vás vlastně jako drží v tom zabetonování, že vám nikdo nevěří. Možná, že to je ten důvod, proč volat ty anděly, aby vás někdo podpořil. A když vás podpoří andělé, tak se ty změny povedou. Povedou a hlavně se vyčistí teda ta nedůvěra. A možná, že i ten přesun potom do jiných struktur vztahových všemu napomůže. No teda nic taky jednoduchýho. Ale asi tak to máte mít. No. Co k tomu říct? Co k tomu říct? Chtělo by to něco... chtělo by to nějak produchovnit. Ještě mi teď chodí, když tady u toho teď sedím, jo, že... nevím, podívám se, jestli tu mám něco pro vás speciálního. Jo, můžete si zapálit svíčku, ale chce to jako vědomou pozornost. Nemusí vám ta svíčka hořet dlouho, ale ten moment, kdy chcete udělat to spojení s těmi anděly, tak potřebujete si přivolat toho Aridiela, ale chodí mi tady všechny anděly Obezajade. A i anděl Shemham Foraj, takže bych zvolil větu Newstod Rojem Boláč to si Ahvaj Rishi Daesam Sha Kohri Shemham Foraj Shishi. Ještě jednou Newstod Rojem Boláč to si Ahvaj Rishi Daesam Sha Kohri Shemham Foraj Shishi. Newstod Rojem Boláč to si Ahvaj Rishi Daesam Sha Kohri Shemham Foraj Shishi. Nevím, teď mi chodí zapálit. Vezmu si destičku. Newstod Rojem Boláč to si Ahvaj Rishi Daesam Sha Kohri Shemham Foraj Shishi. Bideho. Mně to chodilo si nejdřív pomazat, říkám, no ale už jsem ji zapálil. Dám vám tady
Magický olej. Je. Tak znovu. Neúspěch nevadí, ne? Neúspěch nevadí. Newstot. Rožemboláč. To si jahvaj ryši. Dáje se nám šáko hryšem hamforáž si. Newstot. Rožemboláč to si ahvaj ryši, dáje se jám ša, kohryšem hamforáš si. Newstot, rožemboláč to si ahvaj ryši, dáje se jám ša, kohryšem hamforáš si. Newstot, rožemboláč to si ahvaj ryši, dáje se jám ša, kohryšem hamforáš si. Newstot, rožemboláč to si ahvaj ryši, dáje se jám ša, kohryšem hamforáš si. Newstot, rožemboláč to si ahvaj ryši, dáje se jám ša, kohryšem hamforáš si. Zapaluji posvátnou svíci andělům Ubzajade a Šemham Foráž. Niustot, rožemboláč, to si ahvaj ryši, dáje se hemša, kohry Šemham Foráž si. A je to energie, kterou tu rozhrnuji do vašeho výkladu, aby tam odešlo to truchlení, ten smutek, ta bolest. Je to takový jako balzám, který nanáším na tu vaši situaci. A džájí kčí. A džájí kčí, výborně, jako energie oslavy vítězství. A takhle to teď nechám. A my se uvidíme příště. Vrocno pot je DSM show. Andy odštuní. Raku. Vítám tě u tvého výkladu. Ale než začnu, tak jak jsem sfouknul svíci u blíženců, chodím ji znovu zapálit. Je na ní nanesený Midnight olej z Anariva. A Newstot, rožemboláč, to si ahvaj ryši, dáje se jám ša, kohryšem hamforáš si. A svíce je zapálená. A já si jenom někam umístím. Kde by mohla být? Kde to cítím, jako že by mohla stát? Že by mohla být tady? Mohla by být tady? Jinde, tady? Kde bys mohla být? Mám ti udělat místo, jo? Dobře. Tak, tyto karty složím, protože to jsou karty, které náleží blížencům. Nechceš být tady, chceš být. Dobře. Tak. Radci.
Musím říct, že u blíženců to bylo hodně jako náročné energeticky pro mě, že jsem netušil, že mi to tam jako takhle vtáhne. A svíci jsem teď zapálil, jakoby nejen vám, úplně cítím, že potřebuji, aby tady teď hořela. Jo? Předtím jsem ji sfukoval jenom z důvodu toho, že pro spojení s těmi anděly v tom daném případě to stačilo. Něco se tu uvolnilo, je to úplně cítit, když rozkládám karty. A něco se tu uvolnilo, netýká se to přímo vás, týká se to spíš celkově energii siderického kompasu. Možná, že už se tady spoustu věcí jakoby vyčistilo v tom jako kolektivním vědomí. Konec konců tady už Endraloni použili nesčetněkrát v různých souvislostech, tak možná, že to funguje rychleji, než jsem si myslel. Tak, radci, co vy tu máte? Žíznivýho ráče. Ještě se napiju. No, protože u těch blíženců dostali zabrat ledviny. Ještě, že tady mám udělaný zelený čaj. Jemine. No, tak než se dostanu k vašemu výkladu, asi to bude chvilku trvat. Tak. Občerstvený, můžu pokračovat. Padají ze mě už i kovy. Tak. To je hodně zajímavý raci, jo, protože tadyhle je jakoby v těch kartách vidět. Vůbec nevěřím svým vlastním očím, co se děje. Vůbec nevím, co mám čekat od toho, co se děje. Vůbec nevím, jak mám řešit svoji finanční situaci, ale taky svoje city. Vůbec nevím, jak mám dávat, přijímat. Všechno mě roztrpčuje. A vnitřně vím, že jsem jako neschopnej dávat a přijímat a taky vím, že to tak má být. Nevím proč pro okolí se tu stavíte jako, že jste svůdní a přitažliví. Přičemž tyhle energie k tomu vůbec jako neladí, jo? Že jste jako hodně netrpělivý. I vaše srdce je netrpělivý, vaše srdce by chtělo mnohem víc. Chcete si jako odpočívat, nabírat síly. Udělal by vám radost vidět trošku dál, ale zajímavý je, že jako v samotném základu tady jakoby nemoc, nebo v samotném základu je tu nějaký podvod, nebo je tu nějaká finanční těžkost, a nebo první čakra, násilí v rodině. Jo, až jako energie takového jako já ti jednu dám, to uvidíš, a plesk a přilítne. Jo, a přičemž mi přijde,
že tohle je nahromaděný jako vztek frustrace právě z těch jako zdánlivě nevinných energií. Že jestli vy jste v něčem zasekaný, raci, tak jsou to jakoby nepochopitelný jevy, kterým nedokážete jako porozumět, protože nevidíte do nějakých souvislostí. To vás znepokojuje, to ve vás vyvolává pocit jako té frustrace a pak tady je ten jako výbuch, jo? Taková těžká, dusivá energie. A teď to okolí jako kdyby chtělo utíct od vás, jo? Jako úplně se vám vzdálit na hony daleko. Jako kdyby to okolí chtělo být najednou vidět. Je hodně zajímavý tohle. Podívejte se na to. Vám dělá radost jakoby koukat z hradeb a dělat si vizi. A tady jako to okolí je taky na těch hradbách. A chce být vidět. Ale je neviděný. Což je zajímavý, že vy koukáte z hradeb, chcete vidět, ale to okolí je neviděný. A to je to, co říkám, že vy něco jako nemůžete, nedochází vám, chybí vám nějaká informace a tady je jako kdyby nějaká kouzelná, já nevím, clona a kdyby tam před váma stála vaše matka, tak ji neuvidíte. To je podle mě tahle energie. Že by tam mohl stát vlastně kdokoliv. A tadyhle je jako ještě energie, já jsem přece tvůj jako miláček, já jsem jako tvůj. Přičemž ale vnitřně se tohle jako odpoutalo dávno. Jo, že už se tady i vzdala nějaká komunikace vzájemná. Je tady pravda, která bolí a je vyjevená a dává jako sílu ke změně té druhé straně. No, což mi teď začíná dávat trochu smysl. Jo? Je to trochu jako kdyby vám dal někdo vale, protože už nemohl snášet dál jakoby vaše nálady, nepochopení, pocit, že není vidět. A možná vám dal vale i z jiných důvodů někdo. Z pracovních, jako chci si jít svojí cestou. Nebo z důvodu, že tam taky hledá nějakou radost. Musím tady pohladit hyalošama. Dožaduje se pozornosti. Asi jako tady někdo v těch kartách. Nevím, chodí mi vzít k sobě. Šamena, famálka. Jsi můj dráček, jo? Tak. Dobře, tak teď tady mám plný ruce práce. Mám tady mýho dráčka a Málku, jo? Protože se přihlásil. A je to ta energie. Jsem tady, všímej si mě. Je to zapeklitý. Proč teda vy chcete být svůdní? Nebo pro koho? Nevím, mě tady prostě, když jako nad tím sedím, tak mi úplně chodí jako pozdě bych a honiti. Že něco tady nejde jako zachránit. A vy, když přivoláte anděly, tak to, co se změní, je, že někoho do svého života přivítáte. Ale je to už pod ochranou. Jo. Je to pod ochranou, co znamená, tahle energie to už nebude. Nebo bude, ale pod ochranou. Proč? Protože budete sami, jako vás to osvobodí do samoty. A
taky vás to osvobodí od něčeho, jakože musíte něco udělat. Tadyhle ten tlak totiž vzniká tím, že já nevím a jsem nucený něco udělat, zaujmout nějaký stanovisko. Ale vroucno po ty DSM šám, andiočtuní lvíčci, lvíčku, spíš tak, abych byl konkrétnější, lvíčku. Já tě zdravím, vítám tě u tvého výkladu. A já se tady pozbírám karty po racích. A asi začnu trošku míchat jinak. Nevím, proč asi to tak má být. Tak jo. Ono by to nebylo tak komplikovaný vyložit, kdybych tady ještě u toho nedržel psa na klině. Si říkáte, jak ho držím, ale znáte to. On vám víceméně leží na ruce. Ještě vám tady hoří svíčka. Tak, jak se vybetonovat ze své situace? Výklady v skutku stavitelské, budovatelské výklady vlastně. Ježišmarja. A. Dobře. Tak se na to pojďme podívat, co pak tu máte. Chtěl by se mi říct, že to je zrd, při pěkný řízek. Protože to vypadá, že to máte všechno jako na háku. Jo. Nebo vypadá. Z těch karet to tak vypadá. A já neříkám, že to je špatně, jo, že to štézr je vlastně jako pochvala. Jo, že vždyť v pohodě. Jako nemusí mít každý prostě zabetonováno. Ne každý prostě to má... Jak to říct? Prostě jako neřešitelný. Že z těch karet mám dojem, že jste jakoby pány svýho prostoru a času, svý dimenze. Jo. A nemám z těch karet pocit, že byste potřebovali nějaké kouzlo k tomu, jak se z něčeho jako vylámat. Že k tomu máte svoje vlastní jakoby kouzla i klíče a že jste ochotní i spousty věcí se jakoby vzdát pro své vlastní jakoby záměry a cíle, až docela i chladnokrevně dokážete ze svého srdce vyrvat to, co vám náleží, jenom proto, abyste získali něco, co chcete víc. Dokážete to zcela jakoby hlasitě a jasně pojmenovat a dokážete si to vydupat, dokážete to započít, dokážete to vykomunikovat, dokážete v tom najít jako pro svého ducha obrovské dobrodružství, jestli něco
tak náladovost vám může v tom trochu bránit, ale to není to, na co nás na začátku upozorňoval Aridliel. Jo, tohleto je prostě náladovost. Když se podívám na vaše okolí, tak i kdyby s vámi spolupracoval nebo byl někdo, kdo je pod nepřízní toho osudu, tak se to na vás nepřenáší. Jo, že vlastně ještě naopak mi chodí, že ve spojitosti s vámi si druzí rychle uvědomí, co by měli dělat. Jak to mají se svou láskou. Na co by si měli ve svém životě počkat, nebo kde by měli přidat. Že si potřebují doplnit energii. Že si potřebují víc opečovat takové to bytí žití na té zemi. A ještě mi chodí, že v případě, že byste vy jako volali ty anděly jako na pomoc, tak je to vlastně pro vás přítěž teď. Jo, že vlastně vy byste spíš tu situaci tím zkomplikovali. Jakože vlastně by z toho nebyl žádný benefit pro vás. Jo? Je to jako kdybyste najednou měli práci navíc, méně času na věci, které jsou důležitý. I mi tam chodí, tady kopu do stolu pod stolem, mám tady dva stolky. I mi tady chodí, že jo, je možný, že by vám to v něčem pomohlo, ale ne jakoby ve vaší režii. Jo? Tak, jak to máte nastavený, tak, jak jdete, tak vlastně by to bylo, jako kdyby se vám někdo pověsil na nohu spíš. Jo? A jestli, tak ještě mi chodí, že jako potřebujete komunikovat jako jinak. Ne takhle. Jo, že tohle asi nebude úplně vaše cesta. Nemyslím si, že byste nebyli duchovní. Ale v tom, jak to teď máte nastavený, a zvlášť v měsíci říjnu, by to všechno jako zkomplikovalo. Že by to spíš bylo jako taková rušička. Jo, že vy to spojení máte vyladěný nahoru, tam, kam potřebujete. Jo, a tohle je pro vás jako komplikace. Složitý. Ne. A na druhou stranu tam není jako vzdor, jo, že to není ani jako žádná výtka, nebo jo, takhle to prostě máte. Výjimka by tady byla u toho, kdo by byl jakoby ve stresu, ale v tom duchu, že by byl z něj plačtivej. Tam mi přijde, že by anděle hvězdného Avalonu jako pomohli, i Aridliel by pomohl uvolnit tyhle ty jako zátěže vnitřní. Jo? Ale na to by potřeboval ten lev mít jako zázemí, kde to může jako pustit, jo? Že si udělá doslova a do písmene takovej rituál. Jo, když si řekne tady Vozakat, Majch, Aridliel, Ša, jakoby přijď ke mně, Aridlieli, odevzdávám ti všechnu svoji bolestí, můžu si zapálit takhle i svíci, můžu, jo, ale říkám, to je jediná výjimka, jo, tam, kde jako ta duše teď strádá, tam, kde slzy chtějí být vyplakány a je to cítit, jo? Jako takové svírání v oblasti srdeční čakry. Třeba to víte, že nemůžete plakat, jako jo. Tak to by byla výjimka. Ale jinak to zvládnete bez nich. No tak, soběstační lidi jsou taky potřeba, že jo. Jako teď mi je dobře tady. Asi si tady s váma pobědu teď chvilku. Že mi je jakoby dobře v té energii. Jo, že mi dává takový bezpečí. Že si dokážu poradit. Že se všech okolností vím.
Jo, že přesně jak jsem to říkal, jo, pro co si k vám může druhý přijít, tomu by si ujasnil jakoby ty věci. Jenom s váma takhle může pobejt a ani mu nemusíte nic říkat. Ten druhý si to jakoby nacítí, vyčte a pak až se vrátí domů, tak to jo, já vím, co mám dělat. No, jsem unavený, půjdu si lehnout. Na to si počkám. No, na tohle bych si mohl došlápnout. To jsem nějaký pěkný. No, počkám si ještě trošičku, abych měl víc síly, ale jak v pohodě. Asi udělám nějakou změnu. Bylo by fajn se zamilovat. Měl bych zbohatnout. Takhle si to jakoby přeloží tu vaši energii. Jako ne doslova do písmene, ale jakoby aplikuje to do toho svého života. Když ne všechno, tak část. A vy se nemusíte ani namáhat. Vy s ním můžete prostě jenom bejt. No, můžete být ve svý náladě, to není jako, že s tím musíte být nějak předuchovněle, jako jo, to... Dokonce můžete říct, už běž domů. Už mě nebavíš. No. Tak takhle. Je tady jenom ještě jedna věc, jakože... něco se, nevím, týká se to stigma, jakože nemějte strach ze stigmatu nějakýho. Jo? No to je poslední informace. A já se budu těšit někdy příště. Vylo se budu ty DSM šál. Andio Čtunipanu. Vítám tě u tvého výkladu. Toto ale nejsou tvé karty. To jsou karty po lvech. Teď si zamíchám ty tvoje. No. Udělal jsem si takovou malou přestávku. Najedl jsem se, osvěžil jsem se. No. A uvidíme, co dál. Teď čistím trochu ubrus, protože jsem tady měl amálku. A ona pouští dost chlupy. Tak jsem teď celý chlupatej. Ubrus je chlupatej. Ještě, že se to nedostalo dál než na okraj stůl. To by se panám asi moc nelíbilo. No. Nevím, mám cítím, že má být trošku někde jinde. Ona asi dohoří a pak šlus, nebo nevím. Já jsem ji dokonce sfouknu na tu přestávku a odnes ji, jakože už to nebude a pak mi tu velmi jako chyběla. Že mi dává teď propláce jako klid. Nevím, jestli ještě mám říkat, jo, že si počkám. Jestli je pro vás nějakým způsobem důležitá. Tak. Asi jste si chtěli hrát dlouho na pěkný vztah. A ještě mi chodí stále předstíráte, že máte pěkný vztah, zatímco váš pěkný vztah
už dávno skončil. A ten, kdo to skončil, je ten druhý, který má úplně jinou představu jako o životě než vy. Tak, a je ta informace na začátku, co jsem cítil, jestli že jo nebo ne, tak mi přijde, že příčinou toho, proč tu hrajete, jakoby tuhle hru na pěkný vztah, má důvod, a prosím vás, ne u všech, ale ten, kdo to tak má, tak to zřetelně ucítí ve smrti maminky. A která jako kdyby tu dohlížela na posmrtně na to, co se má. Jo, jak je to správně. Že vlastně jako kdyby to byla posmrtná věrnost své mamince. To, že tady tvořím jako nějaký hezký vztah, který už ale vlastně hezký není. Takže je to vlastně jako sebedestruktivní. Vy vnitřně víte, že se máte jako odseknout. Jo, že je ten čas. Ale jsou tu strachy. Ty strachy jsou podněcované právě u těch lidí jakoby tou maminkou. Jo, z říše mrtvých. Takže tady je jakási úniková cesta v milenectví třeba. A na té druhé straně stojí někdo nebo něco, co by chtělo dělat svoje věci, který má rádo. Ale už se nechce jakoby účastnit těch her na ten šťastný vztah. Jo? Dává od toho ruce pryč, nedělá mu to radost. Nechce předstírat. Jo? Nechce dělat jako iluze. I když si myslím, že rád vás jako má, ale nechce hrát ty hry. Potřebuje taky vyřešit nějak svoje finance třeba. Jo, ví, že to je taky hodně o financích. A potřebuje trochu toho životního štěstí. Tady jsem si nedovyložil tři karty. Když přivoláte anděly, co tím jako získáte? Jo, když jim půjdete naproti, tak jak jsem popisoval na začátku. No, zdá se mi, pane, že vy tím nezískáte nic, protože to vlastně odporuje té vnitřní smlouvě s tou zemřelou maminkou. Ale zase není to u všech. Vnitřní smlouvě sama se sebou, že se zavazuju tomuto vztahu. Vy vlastně na tom tvrdošíně lpíte, takže ten beton je jako kdybyste, jako kdyby někdo ten beton se snažil odstranit a vy tam furt přikydávali novej. Furt. Jakože vlastně nechcete, aby tu něco skončilo. Zajímavé je, že čím víc to odkládáte, tím víc se zapikáváte v tom nevyhovujícím vztahu. Že nejdřív jako závidíte těm okolo, kteří udělali změny ve svém životě, kteří se nebáli jako přestat, předstírat, kteří se nebáli rozvízt se, rozejít se, kterým bylo putna, jestli měli závazky, neměli závazky. A čím díl víc sledujete to okolí, tím víc ve vás vzniká dojem, že přece teď to nemůžete jako dovolit. Přece někdo musí ochraňovat ty hodnoty. Že se to tak jako ještě přikrášlíte pro sebe, jakože to má nějaký vznešený důvod, to proč zůstáváte v tom vztahu.
Možný je, že tím, že přivoláte anděly, tak že budete jakoby vytvářet energii, aby vám požehnali ještě, jakože budete žádat o záchranu něčeho, co je ztracený. A pak to ztratíte velmi rychle. Jo, třeba během 4 měsíců. Takže tam mi přijde i skrz tu velekněžku a její červené oči a přes tady ten vzkaz sedmičky mečů. Mně spíš přijde jakoby spojit se s dračí energií než s andělskou. Takže princip Vohašamanar, abyste měli energii pro ty změny, protože tam taky ještě může hrát to, že nemáte dostatečnou jako odvahu. Jo, tak to myslím, tu energii, jo, že ke změnám potřebuju mít sílu. Když nemám sílu, nemůžu projevit jakoby tu změnu v životě. Vy tady máte 6 kalichů, což je jakoby ta rozchodová karta, ale to je taky karta jako spalování věcí pro mrtvých. Když někoho pohřbím, když někdo zemře, je jedno, jestli to bylo před rokem, nebo před 3 měsícema, nebo, tak mě to výrazně jakoby odčerpá energii z té první čakry. Jo, takže možná, že vám teď chybí to spojení, jo, to prvotní spojení s Matkou Zemí, abyste udělali ty změny. Takže abych nebyl příkrý k vám, možné je, že to zabetonování tkví právě v tomhle. Takže ještě jednou se ptám, když udělám spojení s dračí silou, Vohašamanar, a není to drak jako drak, je to avalonský jako drak s prostupem do dračí dimenze, jiná energie, jiný kvality to má, tak se spojím vlastně i s prvotním člověkem v sobě, Vohajchrk, získávám energii pro život a když to udělám, tak jaký je zisk, když budu teda se spojovat s těmito energiemi. Chodí mi dovyložit 3 karty. Ano, udělám velkou změnu. Udělám radikální změnu. Bude mě ta změna naplňovat radostí i za cenu toho, že něco prostě uhyne, co jsem nechtěla, aby uhynulo. Jo? Prostě nějaký kytky chcípnou. Prostě o něco přijdu. Ale tu změnu udělám. Takže je tady vidět jako docela dost radikální jako proměna. No, takže opravdu je to o tom načerpat tu životní sílu. Jo. Uvidíte, co vám k tomu přijde. Nechte si to jako jak to říct, v archivu. A až bude ten správný moment, tak třeba vám to pinkne, že tohle je ta cesta. Nebo se vám otevře jiná. Byl jsem po ty DSM ša. Andy, odčtu mi váho, já tě srdečně zdravím a vítám tě u tvého výkladu. Svíčka nám tady pomalu dozhasíná, možná za chvilinku chcípne, ale nevadí. Já si tady dosložím karty po panách a uvidíme, co váhy. Záhy. Já ruby. Záhy. Možná záhy. Nevím, jak budu dlouho míchat karty. Možná. Možná to ještě udělám jinak. Ale potřebuju si New Start. Rodžem Buláč, to si Jahvaj, Ryši DSM Šáko, Ryšem Hamforáš si. Držíš. Nyní z toho trojdžem boláč, to si Jahvaj, Ryši DSM Šáko, Ryši mám fóráž si. A no, chodí mi tenhle olej. Mhm.
Drž trošku pevně, ty. No tak já ti tam teda přikapnu, když říkáš. New start. Rajem boláč to si, a vajrši desem šáko, ryše hem foráši. Dobře. Si to trošku porovnám a můžeme se pustit do výkladu. Váhy. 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 Tak já se na to naladím. No, takhle. Váhy. Vy tu jste jakoby ukolébaný do takového polospánku. Do polospánku, kdy jako trošku sníte, kdy trošku jako vidíte a vnímáte v té realitě, která vás trošičku uspává právě tím, že je vám důvěrně známá, že je vlastně ta realita objevená a teď vám by udělalo radost, kdyby někdo tím vaším životem trochu zatřás, aby jako přišlo nějaký dobrodružo. Jo. Ale je zajímavý, že vlastně sami sebe držíte jako v šachu. Že jako potom toužíte, ale nedovolíte to úplně, jo. Že vám tam něco říká, no prostě neblázni, jako buď ráda, že seš v klidu. Teď všechno, co by se mohlo jako stát, co všechno. Že vlastně jako o tom tak v tom polosnění, polobdění, jako si to představujete a sníte o tom, ale kdyby to přišlo, tak to začne jako usměrňovat vaše jako srdce. Což je hodně zajímavé, protože vaše srdce jako kdyby toužilo po nějakém řádu. Jo, že z chaosu vytvořím řád. Ale to je energie, která by přece mohla spolupracovat. Teď já můžu přece rozhoupat loďku svého života, udělat vlny a ten chaos pozorovat a nějak přeorganizovat ty struktury. Ale vy se jako bojíte, že se dotknete okolí, jako že to bude od vás snad jako neomalený, nebo jako proč vy jste pro Boha jako nemohli rozhoupat svoji loďku. Ono to taky vypadá, že chcete jako být na slovo vzatí, jako že kde kdo může se na vás jako spolehnout. To je jako kdyby vaše kredo, jako kdyby tohle k vám, tohle kdyby vás vedlo. Ale na druhou stranu, když se na to dívám ještě jako dál, váhy,
Tak mi chodí, že vaše intuice se vám snaží podstrčit na jazyk nějaký slova. Že to, co vy jakoby vnímáte jako tu intuici, to už je jako kdyby ustálená hodnota té intuice. Ale ty novinky, které vám přes ní chodí, ty vy jako přehlížíte, že oni vám je budou strkat trošku jako na jazyk, ty slova, ty věty. Nebo vás je donutí uslyšet odinut, co máte udělat, nebo vám pošlou nějakou silnou inspiraci. A hlavně ne všemu rozumět. Nebýt na všechno odborníkem, to zamezí taky tomu dobrodružství. A když se podívám, co tu je, jako za energii vedle, tak je tu něco, co je jakoby s vámi spřízněný, spojený skrz nějakou smlouvu. Může to být stálá práce, nebo manželství. Něco, co je spojený jako smlouvou, dohodou. A to vám brání vlastně udělat ten nový začátek. A vlastně vy o něm jenom jako sníte. Zase. I ta druhá polovina by ten nějaký nový začátek uvítala. Ona vás vlastně jakoby zve do nějakého dobrodružství. Jo? I jak v srdci, tak v oblasti radosti. Ale otázka je, jestli vám na to dá čas. Nebo jenom omezený čas. Že tak jako mi chodí, tak na oko, tady s tou druhou stranou, si hraju na dobrodružství. Tak na oko si dáme čas na nějaký dobrodružství. Tak na oko, všechno je tak na oko. Takže vlastně by se dalo říct, váhy, že život uniká. A když vy přivoláte anděly, tak co se jako vybetonuje nebo rozbetonuje? No, chtělo by se říct, najednou zmizí jako ochranný hranice, jako limity. Skutečně se jako vám podaří nabít té multidimensionality, takže se vám rozšíří radikálně jako obzory. Já nechci být jako nějakým propagátorem, to v žádném případě, ale úplně tady cítím podobnost, jako kdybyste si dali jointa. Jo, že se tu jakoby rozšíří vědomí. Jo, najednou, jako kdyby jsem jenom moment tady a teď a široký obzor. Ještě se ve mně můžou probudit nějaký energie. Stanu se víc multidimenzionální, nebo já nevím. Možná jsem to blbě stahnul na jointa, nevím. Třeba ayahuasca. Nebo něco jiného. Je to podobná energie. Když vy si zavoláte ty anděly, tak z toho zúženého světa přejdete do toho rozšířeného velmi rychle. Takže najednou to dobrodružství přijde z jiné strany. Vlastně se jakoby rozpustí ty překážky, protože se stanete multidimenzionální, vy zvězda. Přestane se tady tak šíleně jako organizovat. Věci nějaký se rozvolní, uvolní, jako nějaký bubliny udělají blub, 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 jo, a bude to pryč. A nutně tam nebude muset přijít jako nervy drásající změna. No, takhle. Vlastně mi to přijde jako něčím sympatický. Že ty anděle vám pomohou vzdát se jakési úzkoprsosti, no. Která není jako vědomě, že by si vědomě volil, ona se tak jako nějak vypěstuje jako plevel. Jo? Jo, je tam nějaká omezenost, zamřížování ve spodních patrech své mysli. Takže vlastně je to jako kdyby vám někdo otevřel najednou mříže a vy koukáte do toho světla, trošku vás z toho bolí oči, rozkoukáváte se, pak vyjdete ven a říkáte yeah.
A vidíte to bohatství. Tak tak. Vrlcem pod jde se jamša. Andy, čtu neštíre. Já tě srdečně zdravím u tvého výkladu. Ale tyto karty nejsou pro tebe. To jsou karty po váhách. A já si ty tvoje teprve zamíchám. No. A uvidíme, kde se jako štír uváznul v betonu. Mám chlup od Amálky, což je moje čivavka. Tak. Tak co? Já odvádím trošku pozornost od těch karet teď jako svoji, protože cítím, že přílišné hledání nepomáhá, že se jako si počkat na tu informaci. Tady je, jako kdyby se někdo rozcházel kvůli tomu, že už nechce dál udržovat trojúhelník, jako vztahovej. Jo, protože tady je vidět vyloženě touha jako po vztahu, po hezkém vztahu. Někoho tady mám jako ve svém srdci, to je ale tady na té straně. Ale tady to skončilo, jo, tady se jako rozcházíme, ale zároveň už si myslím na někoho jiného, protože moji sílu k životu pozbuzuje láska. Ale nějakou dobu jsem tady podváděl. Nějakou dobu jsem tady měl ten vztah jako v utajení. Takže je nejvyšší čas jako tohle zakončit. Možná, že k tomu teď právě jakoby se schyluje a to zabetonování pak může vznikat tím, že ten druhý jako žije v nějakých iluzích, dělá si iluze, nevidí jako jasně, snaží se hledat nějaké jako řešení. Možná taky si říká, jestli život to nevyřeší nějak. Můžou tady hrát roli děti, jo, jakože spoléhám se na to, že děti něco jako udrží pohromadě. A taky tady hraje roli čas, který je tu dost relativní na té druhé straně, protože tady se může ten druhý jako realizovat nějakým způsobem. No a tak když se chrání ta druhá strana, tak je přece všechno v pořádku, ale není, něco tu jako končí. Takže jestli tak ještě tu může hrát roli ten třetí. A ten třetí může mít energii, která to celé jako právě
brzdí, jo. No, že ta třetí strana tady vypadá, jako kdyby... To chtěla rozseknout, ale zároveň už nějak věděla, že půjde jinou cestou. Že vlastně... Možná i jako, že tady nutně nemusí jít jako ještě mimochodem o partnerský vztah, ale o pracovní. Jako jo. Ale že je možný, že půjde i jako jinou pracovní cestou. Zkrátka je tady vědomí na té třetí straně, že to všechno bude ještě nějak jinak. A vy si tady přitom jako lajnujete, budeme spolu, to dopadne. Jenže tady hele, je hodně sebelásky. Tady je hodně narcisismu. Do sebe zahledění. Přehlížím svoje stíny. Jo, chci to rozseknout. Ale myslím spíš na nějakou práci, než na to, co mi přinese tohle. Vlastně chci jít už jiným směrem. Vlastně bych se měl od toho odseknout taky. Takže to, co tomu vlastně jakoby brání, je i takový jakoby nevědomý strach vlastně, že budu sama. Nakonec. A když si přizvu ty anděle, tak mi pomohou udělat jakoby čistý životní start. To znamená, tohle to si nechám pro sebe, nezděluju to, v sobě si to uzavřu, pochopím ty zákonitosti, ano, mám je odvízt nevyhovujícího vztahu, ale odcházím ne kvůli němu, odcházím, protože cítím, že chci nový začátek, rozvádím se a hlavně si hledám nějakou novou práci. Nevím, proč je tady do toho i namotaná práce. Jo, jakože nový, možná, dobře, nový bydlení, nová práce, nový životní směr, je tam víc péče o sebe, mám tam najednou čas na sebe. Jo, takže ty anděle mi jakoby otevírají dveře. Zbavují mě nějakého přebytečného strachu, který tkví v tom, že jako nemůžu se přece spolehnout na sebe. Můžu, vždyť se všechno můžu naučit. V klidu. A v pohodě. Možná mi chybí nějaké informace. Anděle mi je donesou. Zajistí mi, abych dostala všechny informace. Čepička, nový věci, nový oblečení, změna stylu. Vlastně mi to přinese celkovou změnu stylu života. Jako i ve vizáži, jo, zvolím jiný účes, jiný barvy. Jo, vlastně mi to úplně vnímám jako takový nakopnutí. A zajímavé je, že tuhle tu stranu jsem úplně přestal řešit, úplně to je nedůležitý. Že jestli se ještě odvolávám na tuhle stranu, no tak to je úplně jako mimo mísu. Jo, že jde tady o už jako mě samotnýho, chce se mi říct, mě samotnou, jako jo, úplně cítím, jak tady mluvím za nějakou ženu. Úplně mě to k tomu takhle jako vede. Jde přece o mě samotnou, nejde o to, co ten druhý. Za něj nemám odpovědnost, mám odpovědnost za svoje vlastní štěstí. Jo, a tady se dlouho vytvářelo jako alibi, proč neudělat nějakou změnu. Já nechci říkat, že každý se musí rozejít, to ne. Konec konců tenhle princip se dá jako na vidět v jiných vztazích, i v přátelství. A právě třeba i v té práci, jako když mi přijde jiná nabídka, láká mě, jdu za ní, pak zmizí a budu si muset najít nový směr. Nezapomeňte se rozhlednout do své reality ještě v tomhle z tom úhlu pohledu, jo, když to není vztahový. No. Tak jo. Budu se potit DSM, že?
Andy od Štuni, Hadonoš, já vás srdečně zdravím u vašeho výkladu, ovšem toto nejsou vaše karty. To jsou karty štírů. A to já vám radši zamíchám, abyste měli svoje vlastní. Tak. Je to hodně zajímavý, ale teď mi přišlo, že tenhle výklad je i pro střelce. Nevím proč, nikdy jsem to takhle neměl. Takže Andy od Štuni, střelče, taky vítej. Výklad pro střelce i Hadonoše. To je zajímavý. Ještě jsem to takhle nikdy neměl. Jakože by člověk řekl, že se spíš štír spojí s Hadonošem. Aby jsme se rozuměli. Opět to tady se mnou cvičí jak z opicej teď. Jakože, to jsem snad línej, nebo co udělal takový výklad? Ne, vůbec, jako jenom se to spojilo energeticky, tak to budu respektovat. Ať to ve mně vyvolává jakýkoliv pocity, prostě Hadonoš se spojil v tuto chvíli se střelcem, budou řešit podobné věci. Někde se zabetonovali a my se podíváme, jestli pomocí té andělské energie Aridly, ale když ji přivoláme, tak jestli si pomůžeme. Tadyhle u krále kalichu mám úplně pocit jako mozku a nějakého vzruchu, který tím mozkem jde. Může poukazovat na migrénu. Ještě mi chodí jako, že to může být srdce. Může to být srdce, nějaký vzruch, který jde přes srdce. Ale proč to máme v třetí čakře? Může to být jako nějaký pumpování krve, jakoby skrz tepnu v břiše. Únava. Tak, se mi to tady začíná pomalinku spojovat. Je tu astrální bytost, která mě ubírá o energii. Astrální bytost, která si přisedla na korunní čakru, srdeční čakru a solár. Nevím, jestli je to jako jeden kus, dva kusy, to je asi individuální, řekněme to takhle. Ale chci říct, že i jedna astrální bytost to takhle pěkně zvládne všechno obsedlat. Jo? Úplně cítím nutnost vyčistit jako páteřní kanál fialovou barvou. Fialovou, ale ne takovou tou... energií... Teď mi to nechodí. Počkám se, jestli mi to přijde samo.
že jsou jako různý prohlášení, že jo, fialovýho plamene a tak. A to mi tady nechodí. Že tohleto je fialová jinýho druhu. To je jako kdyby jsme si mohli představit, že si skrz páteřní kanál prolejeme z hůry takovou fialovou, ale skutečně takovouhle vínovou jako barvu. Trošku mi to připomíná roucho Julie ve filmu Romeo a Julie z roku 68, její svatební roucho. Jo, nebo mám pocit, že ho měla fialový. Jako kdyby potřeboval produchovnět, ale spíš energii moudrosti svůj páteřní kanál. Dobře. Teprve tím, aha, už tomu začínám rozumět, začnu uvolňovat blokace z jednotlivých čaker a začne se mi rozvolňovat to spojení s tou astrální bytostí. Takže to musí být moje vědomá práce. Já vědomně vlévám duchovní moudrost do svého páteřního kanálu, činím jak? Třeba pomocí andělu hvězdného Avalon, takže budu si volat v sobě Aridliela, Vosakát Majch Aridliel Ša a pokaždý, když to řeknu, stáhnu do svého páteřního kanálu z hůry vlastně fialovou barvu, ačkoliv Aridliel má jiné barvy, nevadí, oni vybrují na všech jakoby paprscích, stáhnu si tu fialovou barvu a počkám si, co mi přijde. Třeba se vypláču, nebo se hystericky vysněju, nebo přijde nějaká emocionální reakce. Já si ji prodejchám, je pryč. A teď cítím nějakou změnu v sobě. Něco se uvolnilo. Aha, tak se na to naladím. A cítím, jo. Jo. Jo, něco mi vnitřně dochází. Jo, už to cítím, už to vnitřně vím, jo. Jo. A nyní, řekněme v Endralni. Můžu si to tím hanini v sobě jako zakotvit. Jo. A je to tam, hanini. A to uvědomění mi to jako zamkne tu energii duchovní v tom místě, v tom obratli. Tohle to není doslova, že čistím jednotlivý čakry. Jo, že základní čakru kořenovou sakrální, jo? Ne, tohle to je, že de facto můžu pročistit každý jakoby svůj obratel, jo, od spodu až nahoru. Do každého obratle vstoupím, stáhnu si tam Aridliela, dojde k uvědomění, jo, a zamknu tam tu energii, ne ve smyslu, že ji tam uzavírám, ale jako, že ji tam jako uzamykám, jako kdybych strkal nějakou baterii do něčeho, jak to bývá ve filmech, jako jo, a zasunete tam tu energii, aby tam správně jakoby působila, svítila, zářila, pomáhala. Ty jo, to jsem vůbec nečekal, že král kalichů mi tadyhle otevře tohle zrovna. Dobře. Tak to je, co máte dělat. Respektive jakým způsobem třeba pracovat, jo? Co vás posílí, co vám dodá energii, co z vás stáhne takovou tu únavu, šlemovitost. Dobře. No protože když tohle vy uděláte, tak se změní jako důvody, proč věci děláte. A to je potřeba změnit. Jo, že vlastně vy tady máte jako, když to řeknu hloupě, špatné motivace. Špatné motivace, proč milujete, špatné motivace, proč něco říkáte, špatné motivace, proč mám něco jako chodí a nejde to dát do praxe, špatné motivace, jako i v tom, jak to použít, špatné motivace v nějakých jako přáních, a špatná motivace, když to říkám, rovná se, chybí tam čistý záměr. Tedy vy to jako prokonzultujete se sebou, možná s těmi lidmi, který se to týká, ale už to neprokonzultujete s anděli. Proto, teď mi to dochází, proto vy čistíte páteřní kanál, proto vy vnášíte to světlo do každého toho obratle, aby se změnily motivace, protože vy vlastně implikujete do těch obratlů energii čistého záměru. Teď úplně vidím nějakého doktora, jak dělá punkci.
že to je vlastně taková jako náhražka. No tak, že bych chtěl nějakou funkci, to teda ne, ale i doktor může vnášet tímto způsobem nějakou duchovní energii. Do obratle mi chodí. No, dobře. Tak, no. Cílem je jako mít radost. Ale ne hysterickou, ne svévolnou, ale jako upřímnou, čistou. No, tímhle způsobem vy nabídete té multidimensionality. Tohle už ani nemusím pomenovávat. Tohle se mi přijde jako taková trest. Jako, že to úplně odpadá, že to sem vůbec nenáleží. Je to jako, kdybyste byli něčím infikovaný, něčím nakažený, něčím... A teď to není jako nutně nemoc, i když tady máme velekněze v první čakře, jo? Někdo v nemocnici, někdo řeší něco zdravotního, může to zasahovat první čakru, tady rodinu, může to zasahovat životaschopnost. Ano, může, ale to nemůže v žádném případě fungovat pro všechny. Jo? Proto říkám, berte to jako příměr, jo? Že jste něčím jako infikovaní a čím. My víme, že to není jako něco konkrétního. Není to, nejsou to zprávy, nejsou to lidé okolo, není to politika, je to astrální bytost. Někde jste si na sebe natáhli a kde? A podíváme se na druhou stranu, protože tohoto na druhé straně se týká vaší astrální bytosti, která k vám přisedá a která přináší to snížení těch vibrací. Natáhli jste si ji někde, kde zemřela osoba. Je tady karta náhlé smrti. Takže stačilo jakoby přejít místo, kde ta osoba náhle zemřela a nám ta dušička stála, vy jste si ji na sebe přitáhli. Stalo se? OK. Je to příklad. Neříkám, že se to takhle stalo u všech. Jo, možná jste prošli tou nemocnicí, jo, v nemocnici si na vás nějaké, nebo kolem hřbitova jste šli, nebo, jo, nevím, jestli se někdo pohyboval v márnici, to asi těžko, ale jsou různý, jakoby, způsoby, jak by k vám nějaká taková bytost mohla přisednout. Nejde o to, že k vám přisedla, jde o to, co způsobila a jaké energie ve vás jako nastolila. Nastolila ve vás energii ztráty, jakože vám ubírá výrazně na životní radosti. Nastolila ve vás energii úniku, jako unikám od věcí, které mám rád. Nastolila energii lži, jakože vytváří kolem vás lež, kterou vy buď musíte hodně drsně odsekávat a rozsekávat, aby jako ta lež přestala být lží a přestala se tvářit, že je pravda. A nebo z vás udělala lháře, protože někdo se snažil něco dokázat, mermo moci nějakou svou pravdu a postavil vás do postavení jako byl lháře. A způsobila to, že jste se chtěli citově k někomu přivázat, ke komu jste ale neměli, jo? K někomu, kdo rezonoval víc s tou astrální bytostí než s vámi, protože tam probíhal nějaký kalkul, zároveň tam byla nějaká smlouva, jo? A to, co udělala nejfikanějšího, je, že vám zaměnila vnímání toho, co je zkažený a co je čistý. Jako jo. Proto říkám, že je tu něco, jako co by vás, co vás infikovalo. Když vás něco infikuje, jak vám to jakoby zamlží, to vidění, a vy přestanete rozpoznávat, že je to nějaký jako nebezpečí pro vás. Tak, když přivoláte anděli a uděláte to třeba tímhle způsobem, tak co se změní? Za prvé přijde velmi rychlá změna, máme tady osmičku holí. Ano, může přijít přes nějakou krizi, kdy jakoby se vyspíte 24 hodin, nebo já nevím, prostě tvrdě usnete, ale potom už dojde k těm změnám. Ty změny pak budou rychlé. Najednou budete rychlí, najednou budete mít energii. Pak se vyčistí vaše duchovní spojení. A teď nemyslím nutně takhle s anděli, ale jako tam, kam jste byli zasvěceni, tam, kam vás to táhne, tam se to jakoby pročistí.
Začne vám hodně rychle fungovat telepatický kanál, takže i s těma andělama. Tady by vám fungoval krásně channeling skrz Endralni, no, uvidíte sami. Když ne s nimi, určitě vám pofrčí spojení jakoby s jinými duchovními bytostmi. A hlavně se vám otevře cesta ke šťastnému vztahu s někým, s kým máte být. Ne s tím, kým jste a s kým si myslíte, že je to to pravý ořechový. Tak, takhle to vyšlo Hadonošům a Střelcům. Svíčka nám vydržela, za chvilinku zhasne. Jsem rád, že jsem mohl vykládat nejenom pro vás, ale i pro všechny ostatní znamení. Budu se těšit, doufám, na setkání v listopadu. Doufám, že už tu dobu bude na světě Endralon, kronika Andělů Hvězdného Avalonu, ze kterých jsem tady dnes vlastně vykládal v úvodu a ze kterých vzešly ty krásné magické formulace pro vás. No a já se budu tady těšit. Mějte se krásně a zase někdy. Proucna potýr dáje se jamša. Proucna potýr dáje se jamša. Tvo ráčbo. Endralon čak mistr hoví New Halas. Široton štéša. Honolanka čtuniory. Kvíl to se a hvajri šitáje se jámo. Vojt hamimi kvanti. Endralom širimi kani. Šamanar prečahva. Ahva reč aechr. Aechr prečahva. Ahva reč hašamana. Ahvair ači. Ahvair vakr hio. Endraloni reč aihente. Vroucno potýr. Dáje se jámo.